Ahoj, mám tady pro vás vlog od Sendušky. Byla jsem zase ve Staroboleslavském dvoře, hrozně jsem se to s ní užila. Budu za ní jezdit jednou za 14 dní. A i když ten trénink nebyl úplně dokonalý, fakt to stálo za pytel, tak jsem byla rada, že jsem zase mohla být u ní a trávit s ní čas. Budete tady mít nějaké naše hlášky a potom samozřejmě i ježdění. Tak si pojďte užít videjko a jdeme na to! Já se fakt pořídím ten tripod, ty vole, abych ti to jenom dohledal na to. No, přesně. Když jsou takový výmysly, tak proč to nevyužít? Nebo co si bude, aspoň mám pro tebe teď na to, na rozky. Můj hlavní kamera má, to je možná. Taky to, díky. OK. Co se tím s tím má myslet, jako? Chce dobrůdky, ňámky, dobrů... No jo, ona se vůbec nic nezměnila. Ne, ty jsi furt stejná, viď? Čtička, co si budem? Ne, syn. A jsi měla pedikýru možná. Má lepší nohy než já. Lm, lm, lm. Počkej, to tato přišla, ty tady jsi víc inteligentní. Já nevím proč, ale jak jsi tady už tý syny, tak ti IQ nějak šlo dolů. Měl, měl, měl. Ano, se nedoposlou, se musí. Triko, jak jsi se všiml, tak ono docela fouká, když mě rovnou fouká. Jo. Proto se tady budu vždycky stát. Tak je šikovná. Je, to se bude čekat, až se... Cindy, vyfoukni se. Tady už jsme šli na jízdárnu. A jak říkám, až uvidíte ty záběry, tak nebylo to fakt dobrý. Jelikož po dlouhý době jsem začala opravdu trénovat, takže, jak říkám, vypadá to hrozně, už jsme spolu měli takovej velmi pěkný vztah, už nám to spolu šlo velmi pěkně, jenomže teďka jsem nebyla schopna jí zase dostat na stěnu, i když jsem se snažila jí tam krásně vytlačovat, tak prostě bohužel to nebylo tak, jak bych se představovala, takže, jak říkám, budeme mít teďka spoustu práce, aby jsme to zvládli tak, jako tomu bylo dřív. A moc doufám, že to bude zase všechno, jak to bylo, protože tenhle koník je můj srdcovej a nedovedu si představit, že bych zase byla bez ní, protože doopravdy tenhle kůň je to, co já potřebuju a to, co chci, protože mě naučí a ta kobyla je absolutně úžasná. Holka, to už je asi skoro rok. No jo, no. Co? Taky tady máš něco dobrýho. No. Počkej, bibi. Ne. Ještě
já tě vidím, jsi miláček. Nazdar, Cindy. Lepší. Baby, you don't know what you do to me. Between me and you, I feel a chemistry. I won't let no one come and take your place. Cause the love you give, you can't be replaced. So go now, and do what you do. That's why I'm mine, spend my life with you. Pak už jsem jí odvedla do výběhu, dala jsem jí sítě a jeli jsme s Haničkou na oběd. Takže říkám, ten den byl jako užitej skvěle, jenom jezdecky to nebylo dobré. Určitě mě sledujte pro víc takových videí a budu jenom ráda, když sem budu moct dávat svůj progres. Díky a mějte se hezky.